Tyjo. Bože! Tak teď jsi se to úplně zabral. Ne, říkej mi Citrone, už se známe dlouho. Ne! Takže nás lidi, já jsem Citrone a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát však u docela speciálního. Je tady se mnou Porty. Čus! A točíme, no Porty, co to vlastně točíme? Točíme oficiálně první GTA závod na Citronův kanál. Přesně tak, už jsme to si točili párkrát Portymu a dokonce se mi už povedlo se, no nevím jestli naučit něco, ale už jsem ho tam i dvakrát porazil, takže jestli chcete... Což je jakože dobrý, že mě porazil. Já jsem čekal, že prej, cože? To není pravda. Když tak dole máte Portyho kanál, tak jestli chcete, jak se můžete případně mrknout. Oh, děkuji. A najít si to, myslím si, že jako takhle většinou uvidíte spíš, jak mě vyklepl, ale ej, můžete se podívat. Ale zatím to vypadá, no Porty, ale tak, zůstat vzadu. Ne. A už máme trambantíky. Nicméně, dobrý... pokud chcete na Citronovém kanále víc GTAčka, tak to určitě dejte vědět vaší lásku a palcem nahoru. No to budeme rozhodně moc rádi a taky mi to opraví předek auta možná. Počkej, co je tady to? No to nevím. Mě to úplně vystřelilo. Co se ti stalo? Ty jsi čmouha. No dobrý, tak to je v pohodě. Jestli, taky. Hele, pořád jsme prostě v autě, který by si Mr. Bean rozhodně oblíbil, takže nebudeme to řešit. Wow. Ale jo, no to je úplně to samý, co měl on, nebo vodost jakože podobný. Že jo, myslíš, že tady je taky taková ta sada klíčů, jak jsi schovával různě po autě? No se nemyslím, že odemkneš kapotu, odemkneš kufr, tam máš klíče od dveří teprve. přesně. Heleporty, kdybys třeba se chtěl někde vybourat, anebo víš co, nechceš si někde zajet s zábavou do klubu, třeba já zatím dokončím ten závod. Já nejsem moc na kluby a tak. Nejseš jo. Co se o ně myslíš? Ani Mikyho klubík. Cože to? Tak to jo. Tohle to musím projet taky. Co, kde jsem zase? No, kdybys věděl, kde jsem já si myslím, že si někdo vytrhal právě vlasy na nový rok. Počkej, já s tebou přijedu, já budu hodnej. Ne, dobrý, pokračuj, v pohodě, ať je to fér. Čau. Počkej, jestli mě srazíš. Ty jsi srazil mě! Skvělý Porty, úžasný. Žiješ ještě? Jo, žiju, ale jsem se respawnul. Proč ne? Tak aspoň, víš co, když už si dojel dál, tak ať máš tu výhodu. Jo, čau. Ale já jsem kousek za tebou, no tak to ještě může... Já jsem se tady respawnul, že jo? No to jo, ale myslel jsem, jestli jako víc checkpointu přede mnou, tak Porty, to byl fakt kousek teda. No, počkej, co to tam je, další věc? Oh, co to je? Budeme lítat, skvělý. Počkej, nebudu mít jetpack. Ježíš, já s tím neumím. Já, hele, o hudu jde Rocketman, já taky ne. Já s tím neumím, dobrý, už vím. Počkej, naklánět se. Dobrý, asi v pohodě. Snad to zvládám, ale neletí to zrovna moc počkej, rychle. Počkej, mě to nelítá. Jakže ti to nelítá, to ti musí lítat. No nelítá mi to. Porty, ty zase nemáš numerickou klávesnici, přiznej se. No nemám, no. A teď budu čekat já na něj. To se mi líbí, že skonečně na nějaký lítací závod. Počkej, on umyslně, dámy a pánové, ty lítací závody k sobě nedává, protože nemá numerickou. Co kecáš, to není pravda. No to je teda pravda. Jako nemám ji, ale dělám to úmyslně. Děláš to úmyslně, já vždycky, tyjo, já bych si dneska dal třeba nějaký letadla, on tam hodí stand s motorkama. Počkej, jak máme teďko dojet dolů? Když ten checkpoint je dole. Mám na tebe počkat. To je jedno. Hele, to zvládneš, počkej, já tě třeba ještě uvidím. Ach jo. Porty, kde jsi? Hele, tam letí, vidíte ho? Je to pták, je to letadlo, nevím, je to mrtvý letadlo. Počkej, už mi to jde. No to tím pádem seš kousek za mnou. Hele, stejně si tady myslím, jedou dvě kola, ne? Jo. No, tak to, hele, třeba tě doženou, počkej, to já pohnu. S tímhle neumím. Lítající auto. Dobře. Ty už jsi teleportnul? Jo. Už dávno asi, viď? No, před chviličkou. Já ti řeknu, až pojedu druhý kolo. Co pak se nám tu kuckáš? Co pak si dělal v tom New Yorku? Ty jsi tam nachladil, viď? No, tak když jsem stál na Times Square, tak tam bylo to úplně pršelo. Mě by to úplně pršelo. A tak to směl aspoň pěkně zažitou Times Square, to musí vypadat. No, to teda. A tak je tam čistší vzduch než u nás, anebo je tam hodně horší? Mě tak napadá. Možná horší trošku, ale trošku. Jako já jsem to nějak nevnímal, protože jsem rok bydlel v Ostravě. Dobře, to je takový New York jo, České republiky. to asi ne, ale ten vzduch je podobný. Dobře, tak je tam Times Square určitě. A ne, tak tam je zase Nová Karolína, že jo? Mně se líbilo jak v Pečeném sněhulákovi, to nevím, jestli jsi viděl, tam rozebírali stavbu právě Nové Karolíny a přirovnávali to, jako že to vypadá celkem jako Temelín. Že to jako by to mohla být tajná jaderná elektrárna. Ale druhý kolo. Nevím teda, jak moc si za mnou nebo přede mnou, ale cením si toho, že si na mě počkal předtím s tím Mr. Bean autíčkem, takže udělám to samé, jakmile budu v té části mapy. Ne, to nemusíš. Ale já chvilku počkám, asi zhruba tak dlouho jako ty, aby to bylo fair.
Ale já už jsem taky ale druhý kolo, ne, ještě ne. No doufám, tu bys byl fakt kousek za mnou. Ještě ne. Panečku, tamhle vlajka, schválně si poznáte ten stát, co se to tam dýmí. Kde? Ale tam jsou normálně barevný čoudy nějaký a tvoří vlajku. To uvidíš, až pojedeš z kopce, jak se změníš na to Mr. Bean autíčko, tak to uvidíš. Moc pěkný, Vivala Revolution. Tak přibrzdíme, tady jsme se minule vysekali. Če, kašlem na blinkry. Tak, a kde on na mě počkal? Ty jsi ale hodně kupředu. No to nevím, ale za tím podjezdem na tebe počkám. Jako no mě. Protože já až teprve teď mám druhý kolo. Fakt, o tolik jo? No tak to bylo tím jetpackem. To je smutné. No nebuď smutnej, porty. Stejně, hele, potom natočíme video k tobě a nakopeš mi zadek zase. No, možná. Možná. Doufám. Tak, jak on to udělal? Jo, ono ho to tady otočilo, jasně, a pak jel proti mně. No to bych mohl, a pozor. To bych mohl, ale kudy? Jo, tady doleva. Jo, to bude. Řekni, až běž Mr. Bean autíčko, ale to už asi se... Už jsem. A viděl jsi tu vlajku? Já jsem na ní nekoukal. To nevadí, se soustředíš na to, aby se porazil. Kanada. Dejme tomu. Protože já tam, teď jsem tam zahlít kanadskou vlajku nějakou. Fakt, cože? Dámy a pánové, kdo viděl kanadskou vlajku, tak napište čas, kdy tam byla. Hele, chytám tě pod mostem, porty. Co, nechytej. Vidíte ho na té mapě, jak se blíží. Ty chytáš nemoci pod těma. Ne, tebe chytám pod mostem, jsi nemoc nebo co? Já jsem ovoce, těší mě. Ne, nejsem nemoc. Chyťte Portyho. No, ty vogo, dobře, tak já se respawnuju. Hele, vem to tou pravou stranou, jinak ti to nepočítá. Já vím. Tak a rozjedem se. Tohle si myslím, že je fér, ale on do mě teďka... Jo, to je super, to cením. To naboří cením. Z boku tady. Počkej, nenabořím. Vidíte ho někde? Jo, no, okay, já ho vidím, já se nenechám srazit. Já radši mizím teda. Vím, že on bude teďka rozjetý na rozdíl ode mě, že jo, to mě nedošlo. A u toho jetpacku zase doženeš, takže to úplně jedno. No doženu, já doufám, že ty mě nedoženeš právě. Zase ten jetpack! Tak, dobrý. Dobře, tak teďka doprava. Naklonit to hlavně. Dobrý, teda porty neposlouchej, já ti nechci radit. Moc pěkný. Prosím. Ale jestli tu vlajku neuvidíš teďka s tím jetpackem, tak už nevím. Víš, jak je někdo mrtvý youtuber, tak ty bys byl slepý youtuber. Tak, ale ono to není o tom být mrtvý youtuber, ale o tom točit 7 let a dokazovat tím, že tě to asi vážně baví. Asi jo. Cože, porty? Zůstaň za mnou. To dávám docela. Víš, co je? Nedáváš. Nějak... Dobrý. On to ještě dá, dámy a pánové, nakonec. Tak. Hezky. Hlavně nesmím zapomenout na to lítací auto a na to, jak se to ovládá, protože minule mě to docela šokovalo. Porty, jsi tam zasek? Trochu. Počkej. Trošku ten stín jenom. Ježiš, dělej! Dobrý, máme náskok, dámy a pánové. Možná to ještě dopadne všechno dobře. Ne, co to je, ty vole? Ale už byl chvilku první zase, ne, že ne? Dobrý, a wow. Ježiš, to úplně teďkon zdrželo. No neboj, já se ještě vysekám možná. Tyjo, že bych skočil. Tady mě to teďka nedalo k zemi, tak já to můžu ještě poblítnout. Tyjo, to by mě ušetřilo hodně času. Ale co? Dobrý. Tak. Hezký, tady není ani krajnice, tady se vůbec nepočítá jako s tím, že bys třeba jako potřeboval brzdit nebo tak. Tady se prostě rovnou vysekáš o svodidla. Nice. No není tady ta nespevněná část, moc pěkný. To je dobrý, hele, ještě jsi jetpack? Ne, auto. To je blbý, tak to už není za stolik za mnou, tak to plachtíme. No, jsem docela hodně za tebou, bych řekl. Fakt, bych tě potřeboval vidět. Tamhle někde jede Preyporty. Hele, vidíte ho? Tamhle je, chuligán! No. Jsi ty. To mě připomíná trošičku takovej ten mím, jak byl kdysi, on se tomu tak ještě neříkalo, jak jel to autíčko těma zatáčkama, vy jste na to koukali a pak vyskočil ten zombie. Nevím, jestli si to pamatuješ, takový videa. Pamatuju si to. Právě, no tak úplně z té vzdálenosti jsem na tebe zhruba teďka koukal. A spolu nějaký video, který teďko mě, minulý rok jsem ho viděl a to je úplně to samý video, akorát bez jumpscaru. Fakt jo, že jo, a někdo to postnul a je to prostě bez toho jumpscaru. Čau. Ty už to dál? No. Hele, to nevadí. Tam projíždím? Já si myslím, že kdybychom našli ještě něco kratičkého, takže bychom to mohli přidat k tomuhle tomu závodu. Co ty určitě. Na to? Můžem. Jako vysloveně nějakou blbost. Vyber si něco ty, klidně, ať to je stunt, nebo jo, cokoliv, dávám ti šanci. Ok, šanci se předvést. Máme tady další race, tentokrát se předvedu, jak to mi jde, prostě dobře.
Ne, teďko nekde Citron porazil, úplně hamba. Hele, já jsem dokonce na sebe i vsadil, jo, což normálně nedělám, normálně vsázím na tebe. A vyhrál jsi? Nebo teďkonce na sebe vsadil? Aha, no to je dobrý. Víš, že jo, já normálně vsázím na tebe, takže když... Já normálně na sebe taky, no. No právě, takže i když vyhraješ, tak já vlastně vyhraju. Tak, tohleto X proto se umí moc pěkně rozjet, jo, na těch rovinkách. Že jo. Porty, zůstaň si tam. Zůstaň si tam. Čau. To jak jsi mě objel? Nevím. Já taky nevím občas, jak to tady funguje. Ale objel. Objel. Obět. Objem. Taky by to šlo obětí. Objemí, co? Obluda. Nevím. Tak, letadlo. Hezký, takže zase Porty oslabá část numerickou klávesnici. Jo? Počkej, co? Mně zase funguje? To je hezký. Kupujte čepice, ať je na klávesnice. Počkej, ale ona funguje zase. No tak to je dobrý, tak aspoň teďka se nebudu ne, muset dobrý, pro tebe osmička, vracet. Ta osmička furt zadrhává, ale a já to ani řeším. Proč to nepřenastavíš třeba na hvězdičku? Protože jsem zvyklý takhle. Ježišmarja, já jsem myslel, že mě to teďka změní na to, na auto. Ono... Taky jsem si to myslel. Tyjo, tak aspoň, že jsme se spletli oba. Ty no ale mě to nějak nezdrželo. Mě taky ne, no, jenom jsem tam trošku škrtnul. To jsem se pokusil o přistání nouzové. A to musíme podletět. Myslíš, že když v autoškole vlastně ti testují i z toho, jestli umíš parkovat, takže když děláš je, ty, je, leteckou. Je, co děláš? Nic, tak po tobě chtějí. Ej, Porty! Tak po tobě chtějí nouzový přistání. To nevím. To taky nevím. Já jsem jen čekal, až se objeví někdo s obří plácačkou na mouchy a sejme nás. Hele, tamhle nahoru určitě. Ježiš, no. Tak ne, tak tamhle doprava, tohle to je vzducholoď Duffmana. Oh yeah. Oh yeah. Ježiš! Ne! Hey. Co to provádíš? Jak jsem ho stočil, ne? Ty jsi umřel? Ne, furt tady jsem. Dobrý. Jo, to jsou prej dobrý. Overtakey. No co, tak dobrý, že jsi neumřel, ne? No pro tebe to určitě je dobrý. No pro mě to není moc dobrý, vzhledem k tomuhle závodu, ale jsem ochotný to přežít. To vypadá okay. Trošičku jako takový to Dodo letadlo z GTA 3. Jo. No, jo. No takhle, tak jako teď už vidím hodně rozdílností, ale barevně mi to dost připomnělo a nemá to tak ustřihlý křídla teda. No, já už jedu. Já taky právě. Všiml jsem si. Že se nevysekám teda, tady naštěstí není moc překážek. No, ty jsi jedna velká překážka. Haha, a už se blížím k tobě. Nepřekonatelná překážka. Wow, to bylo dobré. Tato překážka, tuto překážku nemusíš překonat, protože tato překážka překoná tebe. Ne, to si jenom překážka myslí, já jsem sice vsadil peníze, ne počkej, zase jsem vsadil na sebe, ale tak máš smůlu. Co? Vždycky vyhraje ten, na koho vsadím. Ne, tak to nefunguje. Jo, tak to funguje. Kolik jsi na sebe vsadil? Jenom $200. Já jsem na sebe vsadil 1000. Cože? Ale tvoje sázky neplatěj. Moc peněz! Platěj! Počkej, a v minulém závodě, jak jsem ho vyhrál, tak to si vsadil kolik? Taky. Taky 1000, no, tak to už si projel docela dost, tak to chápu, že nemáš na numerickou klávesnici. No víc jsem projel na benzín, než na to, kolik jsem vsadil. Myslíš, že to jezdí na benzín tyhle auta? Ne, ty jezdí na V-Bucksy. Na V-Bucksy, já nevím, ale určitě to má nějaký special palivo, jako... Minimálně ty oktany tam budou aspoň jinak, kdo ví? Diesel podle mě, klasika. To zase ne, to by se nezakrývalo. Nebo jsou elektrický, zas letadlo, a... No to je skvělé, ježiš, ale on je kousek za mnou, vidíte ho na té minimapě? No jsem hned u tebe, se koukni. Doufám, že mě nevysekáš stejně jako já tebe. Dobrý, wow, tak doufám, že se někomu teď neudělalo blivno teda. Co to děláš na manévry? Představ si tohle hrát ve VR-ku. Ty vole, ještě ale... v první osobě. Jo no, ale War Thunder je třeba na VR-ku. Jo, War Thunder je. Aha, jo, je. Je to v první osobě? Je, to jako to si můžeš přepnout i na počítači, ale právě poenta je, že snad se nevysekám. Ne, dobrý, já jsem se ale, že mě to změní v auto a narazím do té cílové té. Kdyby tady byl cíl teďkon. To bys vyhrál, co? O kousek, ale jenom. Ale není to tak jednoduchý. Úplně nutka, jde to bude nabourat. Že jo, ale to bychom se schovali oba. No. Strčím tě. Ne. Dobrý. Jo. Bože! Tak teď jsi se to úplně zabral. Ne, říkej mi Citrone, už se známe dlouho. Ne. Dobrý. Bože, jsem úplně teďko okopíroval. To bylo dobrý, no. Škoda, jsem to neviděl z tvého pohledu. No, zkrátka War Thunder je teda i na VR-ko a to může to být asi zážitek. Myslím, že se z toho člověku musí dělat i špatně, teda upřímně. Asi jo, no, z té hry. Že špatně se ti většinou dělá z těch her, ve kterých jako vidíš, že sedíš. Jako, že máš i ten pocit, no. Že se do toho dokážeš vžít, jako je třeba Horská dráha nebo ten War Thunder. Yes. Nebo já jsem v rámci PlayStation Worlds hrál, ne, že bych tam měl konzole, já jsem to hrál na kempech s vámi, no. Právě diváci.
tak tam se mi udělalo, ne špatně, mě naštěstí ne, ale někomu se udělalo u nějaké vesmírné hry, kde si ovládal robota, droida normálně, bylo to jako z... No. Jo, tak teď nevím, jak se ta hra jmenuje, z Titanfallu to bylo. Ježiš! Tak... Prosím. Jo! Co je? Ježiš, on to glidnul! On to glidnul! Ty jsi to fakt glidnul! Tohle bylo krásný vítězství. No vidíte, já jsem měl hlavu v Titanfallu a on mezi tím to přede mě přeglidoval. No tak to je pěkný teda, tak tím pádem budeme muset asi dát odvetu u tebe na kanále, takže dámy a pánové, jestli chcete dole tak? Na to máte odkaz, mějte se pěkně, díky moc. Děkuji. A porty, cože mají dát u toho videa? Palec hore! Tak, palec hore, a kdybyste třeba chtěli a nebyli ještě na všech sociálních sítích, anebo by vám chybělo nějaké pěkné tričko nebo náramek, tak můžete mrknout na web mekcitron.cz. Mějte se pěkně a sice pozdě, ale šťastný nový rok. Čau.